Nastartuj auto. Proč to pořád vydává divné zvuky? Počkej chvíli. Je to lepší? Ach, je to lepší, je to lepší. Kontrolka poruchy často svítí. Neměl bys používat palivový aditiv. Palivový aditiv, i kdyby byl sebeúčinnější, nemůže dokonale vyčistit karbonové usazeniny v katalyzátoru. Je určen pouze pro motor. Ať ho přidáš kolik chceš. Jen urychlí uvolňování karbonu v motoru. Se katalyzátor stále více ucpává, což způsobuje zvýšení spotřeby paliva přes při volnoběhu a černý zapáchající výfuk. Tohle je příliš. Nejenže dokáže vyčistit katalyzátor. Dokonce dokáže vyčistit karbonové usazeniny v motoru. To je konec pro palivový aditiv. Láhev po láhvi palivového aditivu. Není nic proti tomu, když naliješ 1 láhev tohoto. Vylej to a karbon se vyčistí dokonale. U starších aut doporučuji ti to nepoužívat. Zvláště u aut s nájezdem nad 100 000 km. Bojím se, že po použití se ti bude líbit plynový pedál tak, že nebudeš chtít koupit nové auto. Tuhle malou věc. Vezmi si ji a použij. Určitě budeš překvapen. Ať už máš slabý výkon nebo vysokou spotřebu paliva. Hlasitý motor. Přidej 1 láhev. Vyjeď na silnici a jeď. Ten pocit bude úplně jiný. Ten výkon je opravdu velký. Ale prosím tě, nepřidávej příliš. Pod 100 000 km. Přidej 1 láhev. Nad 100 000 km. Přidej 2 láhve. Přidej to podle určitého poměru. Pokud tvé auto spotřebovává olej, nepřidávej bez rozmyslu nový olej. Protože když ho přidáš, znovu ho spálíš. Spálíš ho a znovu přidáš. Nakonec to povede k jednomu výsledku. Bude se pálit stále rychleji. Pro problémy s přetížením motoru, spotřebou oleje, třesením, hlasitostí. Není třeba jít do servisu. U mě za cenu menší než šálek kávy. Ti můžu pomoci vyřešit tyto problémy. Stačí přidat náš čistič katalyzátoru. Při běžné údržbě nebo pokud spotřeba oleje není vážná. Přidej 1 láhev. Pokud je spotřeba oleje vážná. U auta starého 10 let a více. Přidej 2 láhve. Přidej to normálně do olejové nádrže. Je to velmi jednoduché. Wow. Je to tak úžasné. Spotřeba paliva klesla na 5,8. Neustále udržuje rychlost 120. Je to úžasné. Dává mi to velké překvapení. Spotřeba paliva klesla na 5,7. Předtím byla spotřeba 9 litrů. Nyní 5,7. Poslechni si tohle. Je motor hlučný? Je motor hlučný? Potřebuji jen tak malou láhev, abych snížil hluk motoru. Hluk motoru je snížený, že? Je to úžasné. Vůbec ne, to je ochranný prostředek proti opotřebení katalyzátoru. Obsahuje velké množství protiodtěrových faktorů a čistících disperzních látek. Může účinně chránit motorové díly a také vyčistit olejové usazeniny a karbonové usazeniny uvnitř motoru. Ať vyměníš olej sebelepší. Po 300-500 km začne pomalu černat. Po 3000-5000 km vznikne velké množství olejových usazenin a karbonových usazenin. Ranní studený start způsobuje nadměrné opotřebení, které vede k pozdějšímu hlasitému hluku vozidla, vysoké spotřebě paliva a slabému výkonu. Chytrý zkušený řidič ho bude používat, protože po jeho použití tvé auto nejenže má lepší výkon, hlasitost je menší, hlavně ušetří palivo. Pojďme, poslechneme si hluk tohoto japonského auta. Pojďme si to poslechnout. Přímo to přidáme. Poslechneme si znovu ten zvuk. Proč je ten efekt tak dobrý? Dnes to zkusíme. Tohle je láhev plně syntetického oleje. Přímo ji přidáme. Tohle je stroj proti opotřebení. Přidáme závaží, zvýšíme jeho tření. Podívejme se. Hlasitost se zvýšila. Přidáme další kus, zvuk je velmi ostrý. Přidáme další kus, úplně se zastaví. Dobře. Přímo přidáme náš ochranný prostředek proti opotřebení a zkusíme to znovu. Dobře.
Nejprve zapneme stroj, promícháme rovnoměrně. Přímo přidáme závaží. Najednou přidáme 5 kusů. Zvuk je velmi hladký, velmi plynulý. Přímo přidáme dalších 12 kusů závaží. Přidáme je všechny. Úplně bez problémů. Zvuk je stále hladký a plynulý. Takže přátelé z auty, rychle si objednejte.